Jazz Talent se nazývá koncert absolventů základní umělecké školy Eduarda Marhuly v Ostravě Mariánských horách. Hostil ho klub Parník. Jeden z nejpopulárnějších koncertů v Ostravě měl na svém počátku jedno slavné jméno. Jedná se vlastně o 16. ročník, byla založena v roce 98, tady tímto pánem, respektive co bohužel z něho bylo, Richardem Kročkem, což byl legendární houslista, a je to vlastně přehlídka žáků základní umělecké školy a absolventů a vlastně takových žáků, kteří odchází z naší školy. A zatímco na podzim vystupují na koncertu orchestry z celého kraje, v květnu je to záležitost výhradně základní umělecké školy E. Marhuly z Mariánských hor. Žáci si to užijí, možná já nebo my jako organizátoři vždycky jsme trošku krapet ve stresu, ale je to v podstatě o pěkném jarním počasí a o muzice a o té radosti. No. Kdybyste představil dnešní program, co byste vypíchnul? No, tak určitě bude zajímavá skupina Naked Floor, která vystoupí jako hosté jednoho z účinkujících, a potom je to taková všeho chuť populáru, jazzu, rockové hudby. V tomto ročníku se představilo 9 absolventů a 6 kapel. No, na program se těším velmi, protože do tradičního Jazz Talentu jsme již podruhé přidali i absolventské výkony našich žáků, kteří se zabývají jazzovou, ale i populární hudbou, protože Jazz Talent u nás není jenom o jazzu, ale i o ostatních formách jiné než klasické hudby. Takže se těším velmi, protože během roku jsem se přesvědčila o tom, že máme velmi talentované děti na tenhle styl hudby a myslím si, že máme co ukázat. Jazz Talent bude určitě pokračovat i dalšími ročníky. Já jsem třetí organizátor, kdy původně, jak jsem říkal, to měl tady ten Richard Kroček, po něm to dělal Luboš Konečný a já jsem ten třetí, takže možná zase někdo po mně to převezme.